koncou. Udělej mi servíčku. Nejlepší záběr, co tady mám dneska. Bu, bu, bu. Prosím tě, nechoď ho! Já ho nechoď ho natáčím. On je hůj. To nejvoláš. Ukážu to jako hnedka do toho tabletu. Tam nemáš jako ne? Net tam mám, ale já to mám v telefonu uložený. Já bych potřeboval... Na Facebooku tak to tam máš. Na Facebook jsem to ještě nedal. Aha, já jsem myslel, že to... Já bych potřeboval tady rozhovor. Slečno Dolly, můžete mít... Mám hned rozhovor. Prosím vás. Já jsem se chtěl zeptat, jak se vám líbí dnešní akce Z? Tvůj? Takže, já vám to řeknu stručně a jasně. Stručně a jasně. Takže užila jste si to. Užila jste si to. Sen zase. To je prostě boží. A boží na tu půdě. A boží na tu A já se teda zeptám na vaši otázku. Jaký byl nejlepší zážitek dnešního večera? Já myslím, že nejpítačíha. Ten prostě ten kánec. Ten mě prostě bral. A já prostě nemůžu. A těch skonů. Ty pralo! Marian, nejdu! Ty pralo! A my jsme tam dali ty koule, takový velký tam byli. Dáme ty koule. Prostě jako ten nejvíc. A mě to bylo úplně nejvíc. Mě to jsou konkrétně nejvíc. Ty pralo! Jo, a co jste si? Pane, no, radši si to vezmu z parku, to bude můj nejlepší, než to bude. Pane, Marte. A jo, zase si to bude, ale... Ne, to je kosa. Ne, to je kosa. Ne, to je kosa. Ne, to je Já bych chtěl ještě vidět, jak to bylo s tím závodem dnešním. S tím dnešním závodem. Jo.
krém závod. Závod. No, tak kdo hodil nejvíc, ne? Tak prostě jsme losovali, ne? Vylosovali jsme čísla. Jo. Losovali jsme čísla. Ten, kdo měl nejvíc, bere. Bere jedničku. Bere jednička. A ten, kdo bere, tady, to je zrovna jednička. Ten je prostě jednička. Tady to je jednička. A on prostě byl osmi kolou vozu. A mohl bral. A jo, až to se vzpomněl. Ještě kočí jsem měl. Jo, a jo, bude kočí, jo. Já jsem tam... A teďka jsem tam hned jako hru a byl kočí. A počkej. No, ale to bylo takové veselé, ty vole. Já jsem tě něco nezavěděl. Ne. Ale já jsem tě něco nezavěděl. 1, 2, 3, 4, kámoši. To prostě tady musí být, ne? Mosta, pičo. Dobrý večer. A tak jako tady jsme to dneska na nás běle. Jo, tady... Prostě dneska heslo. Jo. Prostě Mira. To je Mira. Mira jako ten tomu dával. Ale já mám myslím pravidla. Prostě stručně a jednoduše. Raz, dva, tři, ne. Já chci. Tak se ještě prosím tě s našima divákama rozluč a... Už se rozlučil, jo? No, už konec. Ty blaho mi to zákon krdně nevíc. Já jsem se nechtěl rozloučit. Ty blaho, ať těch skonu. Já to mi zákon krdně nevíc. Tak se měj, ahoj, jak hodně. Ahoj.